Estás a dar e a sanfona quase de um dos Roblox. Mám zelený klíč. Chci se na homus. Pěkně jsem tak. Ne. Lidi. Ty to je holka, ahoj. Holko, jde, pěkně. Jo, lidi, takže dneska, já jsem asi před měsícem nevydal Roblox, asi před dvěma, protože Já jsem do testu. Takže dneska je nový. To pěkně vypadá divně. Co jsem vydal to video, tak se na ní koukněte. Protože já jsem to stopek vypadal fakt divně. Že to bylo pokud jedná, ale no, určitě já jsem. Guty. Nahezhaju 12. Guty, co to je za jméno? Guty, já se to budu dívat. Nice, teďka. To zda se budu dívat, či to bude dívat. To by mi vypadalo fakt divně. No, co kvůli mě chodí. Nemůžu jednička. Ale já jsem si tě vyměnil. Vat je si. No vlastně. Teďka je odpoledne. 1 hodina odpoledne.
Saka je. Čili mu to nedal. No, pokudám ty nějaké knižky. To je ne. No, škoda jsem mu poslední. Co? Je. Já. Jdeš. Hádě to ne. Jestli hrát to peginu, tak to peginu, to jsme na gruty. Takže ještě na tom nemám za lajku, tak bude něm s takovou videí. Ty je sami mám, dejte, sami dejte metra. No, nehraj z nás srdce. No, z metru. Это будто. Да. Это будто. Ну, это будто. Я хочу, чтобы она сразу же по скайпу не отрубна. А мы будем с этим один. Мы будем до 10 то. Do 10 zvuků, protože mi je 9. A že když já to taky jsem v pokoji, mě mamka neslyšela. Já jsem na škole kvůli dělat. Nice. Ja. Je zlatý. Ne, ona to se byla to chcípačka. Kde? Ani co jsme zašili. Tak to je v pohodě. Posím, že tam nedal to.
Nic, to že jsme vyhráli. Super. Já to asi skipnu. Chtěl to kupnout, to skupnu vždycky. Určitě. Ještě ne. Teďka se načituji. Takže máme se poslední hru a ukončit za chvilku. Takže nevím, prostě vypijím dvě hry a vypijím. Dneska já jsem ho poradil, takže nevím, už jsem ho poradil na to právě lidi. Takže to taky pokud odběl a nevím, abychom se chtěli zkomit video. Pět hodin budeme u kamarádů. Spoužené se. A nevím, to je. Nevadí, lidi nevadí. Vystupí, to je strašně dobrý. To je strašně skvělý. Těch vlastně nebude aspoň zelený. Chci najít zelený. Na jedvenč. No jest zelený. Nice, lidi. Ještě to nemám kopnout. Takže lidi, pokud se vám toto video líbilo, pokud vám dejte like a uvidíme se někdy příště. Čus.